Někdo jezdí na kole, někdo jezdí autem nebo na parníku, někdo chodí pěšky a někdo nechodí vůbec. Přispějte 30 korun na bezbariérový autobus pro studenty a žáky škol Jedličkova ústavu. Už jsme v půlce, ale s vámi se do cíle dostaneme. Pošlete DMS ve tvaru DMS Mezera, pojedte s námi na číslo 87 777. Hledejte bezbariérový autobus na www.nadace.cz.